Jedem? Ne, nejedem nikam. Jak to? Rasková expanska na 4.6. Ne. Fakt? Ochu, dneska se nám nedaří. To je tak, jak to vytáhneš po zimě, no. Tak když tak to auto necháme někde a přejdem pro to otávku. Když tak, tak nahrajem Insta Stories a necháme to auto na místě s klíčkama a můžu se dokoliv. Čau. Vítám tě u prvního letošního Secret Night Cruise. Vypadá to, že nás bude parádní sebranka. Vytáhl jsem 46 a vyrážíme se všichni projet. Takže dneska si ukážeme auta, zajezdíme, počilujeme, umím se auta a pokružujeme. Tak jdem na to. Jedem. Mám hlavně kamo přidané aditivum v palivu. Aha. A jak by to kluci naladili se jako garáž tak, že to střílí, tak jak jsem tam dal to aditivum, tak to háže úplně neskutečné ohně. Vlastně jak nám došel ten Octane Booster z Rimaxu. Jako takhle, celá lahvička by měla jít na plnou nádrž a já dávám třeba lahvičku a půl na třeba za 800 korun. Já tady mám to. Koukaj na ten jeho Peugeot. Čus. Čus. Okay, a dobré. Čus. Ahoj. A dívej, co má Honza? Vodu. Vodu. Jestli je to voda. Kam jdem? Bavil jsem se, že zajedem na to. Na Vapku do Ostravy. Aha. A psal jsem i Koudymu a Randolfovi, takže se staví, říkali. Počka, super. Marian je za náma, dívej. Já na něho posvítím, koukaj. No. Kuk. No tak to tak hovno vidím, akorát tak stěrač. Dneska si podíváme na všechny auta, které s náma jedou, protože by s náma měl jet Padre, měl by s náma jet Lloydy s novou 34 a Marian. A možná přijdou ještě kluci na myčku, takže to bude super dneska. Jinak, vlastně když jsme to vytáhli, to jsi mohl vidět v minulém videu, tak nám lehla spojka a lehla vlastně po celé sezóně kompletně. A byla tam úplně totálně sériová obyčejná spojka a to turbo to udrželo normálně celou sezonu. Takže jsme tam teďka vlastně hodili zase sériovku malou. Erik nám radil, že tam jde dát ten větší průměr, že? Ano, Erik říkal, že do 400 koní je úplně v pohodě. Tady je vlastně 2.3 má se série 228 spojku. Jo. Bude si jednou 228 spojku a 3 litry a 2 osmičky benzíny mají vlastně 240. Jo, a on říkal, že když jsi na 240 a nechá se přeobložit, tak do 400 koní je to úplně safe. To je styl. Ale je to styl, ale my jsme chtěli jezdit, tak jsme to teďka vyřešili, takže jsme dali zpátky sériovou a do budoucna až budeme řešit silnější spojku. Hlavně realita je ta, že na tom autě je to úplně jedno, kámo, tady prostě vydrží všechno. To. Jako já už to fakt nechápu, mě už je to nemé trapné, že to auto prostě furt drží, hej. Prostě, a fakt mu dáváme prostě čočku a nic. A spousta lidí furt píše aj, že jsme tam už svapli motor, že to je prostě vyměněné a tak, a realita je ta, že není. Je to prostě furt to samé auto, není se tam olej, to je všechno. A ty jsi vlastně Domko ještě říkal, že zajedem za tím klučinou, hej, co za Dominikem. Za Dominikem. Hej. Dobře, zdravíme tě a těšíme se, až za toho přijedem. Nazdar, tak to je on. Ahoj. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady trošku lak vidím. No ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry, nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No ale tak jako když to nesedí, tak nějaká cena, co? Ne, to ne, cenu ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Buraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kde to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si svoje budoucí auto ověřit i ty. Jinak mě baví, že tady jsme zastavili a týpek tady měl auto, začali jsme spolu kecat jen tak. To mě na tom baví, že autíčka, že se autíčka, že má baví prostě ne, úplně normálně. To je to. Auta, víš jak, tak však rád jo? Se podívám, však jo? Jak, já si to tež jako snažím. A mě právě baví to, že víš jak, prostě neznáme se, ale prostě máme rádi auta a prostě zastavíš, že pokecáme, to je top. To je top. Jo?
Jedou. Tak, kluci už jedou. Je na toho švihaka bez střechy. Padneš, tak není leto ještě. To je top. Marian, dívej, audiňácké blinkery. Jo, to jsou. To je top, kamo. To se mi líbí, že to... Víš, jak kdybych to nasvítil. A to jsi nechával na zakázku dělat, jo? Já, to jsem si dělal sám. To jsi dělal sám? Já jsem si nastříhal takové ty, yes. A vypadá to jinak než... To je top. A to jsi celé udělal sám tohle, jo? Jo, zadky ještě nemám, no. Koupil jsem jedničku Molitan, normálně jsem to první jsem to prošil, aha. Jak jsem to z toho strhnul, aha. Tak jsem to prošil. Jako žena to prošila, bo ona dělala na šicím stroji a aha. Já už jsem si pak ty kostičky tam natáhnou pistolí ze zadu. Začeká, to jsou detaily, kamo, které tvoří prostě to auto, no. No, až nahodím ty kola, tak to dost zaráží, ale to pravě. Jdu tady na polky. Jedem? Ne, nejedem nikam. Jak to? Praskla expanska na 4.6. No. Fakt? Jak to? Nevím. Nevím, ani díval jsem se, teplota nebyla ani na 90, teplota byla krásných 90. A prostě najednou padr řekl, že je voda ze 4.6, a expanska nám zbyla. Tak to necháme tu, no. Budeme na garáži, vnímejme to. A jak máme expansku? Jo, stejno při garáži. V čem? Ne. Ale to nedojedem domů, ne? Dojedem? Jo, ale bychom měli to ještě malý vnitř. Jo? Ale nikam jinam, nejdem domů. A nebo to necháme tu a pojedem s půlkama. Jako expanska je hned, já vím, že je to hned, no. Klidně můžu dát ještě na garáž, vymění to rychle a pak jet. Tak asi jo, no. Tak napíšem akorát do Rindolfovi. Víš, jak je od sobota? Někdy bez toho. Chceš, jak tyčí dole, Já to mám turbo, víš, ale? Jo. Tak vy můžete jet, jestli chcete, a my tam dojedeme. Co tam budeme dělat? Chce odbývat? No však to je zbytočné, to už půjdeme všichni. Jo, asi. Tak to máme hned. Však expanská je nahned, ne? Hej, není to na dlouho, jako nejhorší je problém, že to auto jako je vařící. Tak to budeme trošku trpět, vole, ale... A když se budeme dolívat, to bude se stíl. Jo. A je to určitě expanská? Nádoba praskla, jo? 8%. A víš, proč ti praskla ta nádoba? To nevíme. Protože ti nefunguje odpouštěcí ten. Nebo máš tam nějaký přepad? No to ne, ale tak jenže... Tak to nevydrželo, to nevydrželo ten tlak ta nádoba. No a celou dobu to drželo. Jak dlouho ti to drželo? Už se ti to stalo? Rok a čtvrt. A už ti praskla jedna předtím, že? Ne. Zkus dát jiné víčko. Ale ono má podle mě ten. Určitě má, ale jakože může být zacpané, přicpané může být nebo něco. Kamo, máme trošku zpoždění, mrdla mi expanska, tak tady ještě rychle vyměním na garáž a přijedem, tak jenom ti napíšu, máme zpoždění. No, zkusíme s tím dojet na garáž, ten únik vody je minimální a vyměníme to, máme tam dárce orgánu, Domkovu 46 a jedem, takže uvidíme, doufám, že to vyjde, ale to by mělo vyjít. Je to nesmysl, nedává to smysl vůbec. Jenom bych chtěl říct, další výhoda toho, proč pít vodu, je ta, že když máš málo v chladiči, tak ji můžeš dolít. Třeba ještě něco tím povolím ozdušňovák. Korunu? Třeba. A ono to samozřejmě není úplně nejlepší, lít tam vodu z kohoutku. Jako není, ale proto... tenhle motor to snese, kam. Musíme to tam... Já mám korunu. Máš korunu? To ne, ale ještě tam leží nějaká to... Magneska. No tak jedem na garáž, to je jedno. Tak, a uberem. Tady zkus neod... No, si polil tu. Polil, no. Ale tam chybí, kámo, nesmysl vody. Kámo, tohle cena to by úplně super, a to, že vždycky se ještě objednáváme několikrát. A prostě... No to jsem vás naučil já, ale... Je v hají těsnění na tom, na ozdušňováku, tak mám prostě nový ozdušňovák. A vidíš, voda ze spasla. Ne, já jsem to totiž, to jsem udělal já. Jo, jste promačkal, no. Já jsem to chtěl zacpat a já jsem se díval tady, jestli není únik spod té hadice ze spodu.
No uvidíme, když tak máme prostě vodu sebou a budeme dolívat. Ale já si myslím, že to bude v klidu. Takže nemení se expanská. Hej, asi ne. Já si myslím, že to je cajk. Možná propustilo to těsníčko na tom víčku, nebo já nevím. Kde je to víčku? Tady to. No, to není úplně optimál. Domku, ještě, že všichni majitele 46 mají takové problémy, co? Ještě klidně aj olej. Ještě jsem viděl ten šroubovák tam v těch dveřích. No. Ale to musíš milovat, kamo. Když jsme dojeli sem, tak dojedeme do Ostravy a dojedeme aj zpátky. No, to se může zhoršit, no. Ale tak, hej, dívej, za mě, než teďka strávit půl hodiny tím, že vyndáme jednu expansku, vyndáme druhou, dáme tam druhou expansku. Jedem, to bude aspoň sranda. A když tak to auto necháme někde a přejdem pro to otávku. Když tak, nahrajem Insta Stories a necháme to auto na místě s klíčkama, může se kdokoliv zjistit. Víš, co vem Honzi akorát? Božka stavitele, kamo. Pro jistotu. Kamo, tak máme to asi ready a vyražíme. Nakonec je to cajk. Tak toho Božka budeme rád? Toho černého, to není příjemnější. Kámo, za tohle aha profil miluju. Víš, co mě na tom baví? Stevatka. Jinak pro ty, co nejvíce Božek stavitel, tak je to úplně takový easy kufr, ve kterém je úplně kompletně všechno na řadě. Takže bereme ho sebou pro jistotu. No nic. Jedem. Haló. Haló, haló. No haló. No haló, to jste vy s tím kabriem? Ano. Kde jste teďka? Asi tak 40 cm od vás. Tomu nevěřím. Čau, padre. Čau. Vy tak si tříc, jo? Jo, jo, pozdě. Poprvé dneska, ne? Dneska první, styl, tak. Styl. A máš tam něco nového proti tomu, že jsme byli spolu naposled? Ani ne moc, nějaké ne? Drobnosti se poupravily a... Styl. No ukážem si to každopádně, pokud jsi neviděl naši výjížďku, co jsme měli v létě s padrem, tak jo, si ukážem jeho třicu v Ostravě, kde už nás čekají kluci. A dorazil i Lloydy. Lloydy má novou 34. Škoda, že to není R. Škoda, že to není R34, Lloydy. No, každopádně tohle si mohl vidět v Night Cruise. Ty jsi to nechal vyleštit, máš tam spoustu novinek a to auto je kamo strašný banger. Ukážem si ho taky v Ostravě, ale hlavně ten motor, prostě všecko, celý ten setup toho auta je úplně krutý, takže těším se, no ale to jak s tím budeme jezdit, kamo. Halo. Halo. Halo, Lloydy, kde jsi? Jedem. Tak jedem. Ochu, dneska se nám nedaří. To je tak, jak to vytáhneš po zimě, no. Vypadá volně nějaký. Na Altíku. Na Altíku? Ale snad to bude dobré. Přijdej víc. Ochu. Tak vytáhneš staré pekáče po zimě, co bys chtěl? Dobré? Že dobré. Teď tam dáme tu silonku. Silonku. To se dělalo, ne? Jo, jo, dělalo. Má tvoje mladá silonky? Ne, nemá. Škoda, že? Tak co, jedem? Jedem. Tak jo? Tak jedem. Kámo, měli jsme technickou závadu, ale všechno je vyřešené. Ježiš, vždycky vymluvu. No, tak co si radě. Rendov, co tu máš? Kolik je hodin? Kde máš Civica? Kolik je hodin? Kde máš Civica? Kolik je hodin? Já jsem dostal hlasovku, že 20 za hodinu. Jo, za hodinu trošku chladič. Čus. Čauce, čau. Jo, čau. Tak jedeme domů. Tak jo, tak. Jinak to skončí. Co to máš, kamo? Za to mi to umíješ. Tak jo.
Jo? Dobrý. Jste první v historii, komu jsem napsal, že jdem spolu na Nightcruise a vám jsem se ozval. A on už tady flex. Jo? No, já mám hlasovku s Lucky, mám hlasovku s Lucky. Ale já jsem ti psal, já jsem ti psal, že máme Japonce, ale nenapsal jsem ti hudba. Já věřím tomu, že on by to nedokázal ani umít. Čekuj ty kola, 22. Co to je, kamo? Kolik to stojí guma? 7100. Jedna? Jo. A to ještě Čína, ne? Jo. Ne, Conti stojí 7000. Čína, nevím, Trojec. Jo? No, oni se kupovali. Jste dobré. Zkusil to dávat na 4-6. Já se to dávám vedle svojí. To bylo, to nejde. To nejde. A to máš teda na daily teďka? Ne, to je na prodej, takže kdyby někdo chtěl, je to 7místné, bosečko, televize originál, nevadí, že tu si... No, to není teleshopping, ale... Ale uděláme si tu inzerát v rychlosti, to nevadí. Dobře, no, tak jo. Ne, to je mamky. To počkej, tak je to tvoje, no, mamky neučí. Daily je Civic a Civic je top. Civic za 1000 korun. Přesně, je na prodej, kdybyste chtěli, je to Civic, Econom, 1.5 vtek, všechno funguje. Za 20. To jsem bral, ale... Takže si to ty, korun? Tak ne, si blázen, to tam nebyly svody lazené, snížené pružiny, kola, turba, nic dvě. Prostě. No, přemýšlel jsem, buď se to prodá, nastřelím to úplně za nesmysl, třeba 40. Já říct za 25. Ne, klučina prodal to samé za 35. Aha. Jo, takže to nastřelím za 40, budu doufat, že to nikdo nekoupí a oturbím to. Ty se nudíš, že ty máš málo práce. Jo. Jo. Jako, je, moje auto se nehybe, protože čekáme na díly. A víš, kolik stojí svody na turbo na Civica? Ne. 1200 korun. Víš, kolik stojí turbo v Číně? 2000 korun. Takže do 10 000 to postavím. To je styl. Mně vyšla 46 okolo 20, no, v materiálu. Tak to mi musí vyjít polovinu. Se vším všude, no. No. A tak já jsem kupoval kámo turbo a svody za 5000, no. No jasně, já myslím, že mi to bude stát 3. To je styl. Takže doufám, že to nikdo nekoupí a udělám tohle. A bude to tak, jak to je, rezavé, škaredé, ještě to trochu... Slipra. Jo, ještě to trochu doničím, styl. Až to je úplně hnus. Ale pod kapotou to bude možná čáčit. No čáčit to nebude, ale bude to dělat... Však tam bude taky šnek. Jo, tak to se bude nafukovat do omezovače, kamu. No, než se to nafukne, parkuješ doma. No počkej, a co tady teda máš za motor? Co tady má mamka za motor? Mamka tam má 3 litr naftu, 171 kg. A 20 kola. 22 kg, kam přestaň to uražet. Pardon. OK. Ale je to daily ideální, si myslím. Jo, jo, na těch kolech rozhodně. No a tak to ničemu nevadí. Já tě chápu, jako to no. Funguje furt stejně. A kolik to žere tady tohle? Míň než bavko. Taková stupnice, žere to význam míň než bavko. Ne, 11 asi no. Jako, 11 je dlouhodobá, no. A to je rodinné auto, to? Já a papoušek se vložím do každého auta. Ty máš papouška? Ne, ale chci. A, kdybyste mě měli papouška. Hej, kdyby někdo měl žáka, koupím. Žáka? To je nejdražší papoušek, co je, ne? No 30, jako normálně, ve Svarimexech. Randolph vymění Civica za papouška. To mi napadlo. Konec, vidíš, to dík. Jsem to vyřešil. Já si to mám na storičko. Vyměním si vík. Reálně, jestli jenom má papouška Žaka, tak Randolph ho vymění za svého Civica. Ale dívej, když máš toho papouška, tak ho nedáš, chápeš, to je jak člen rodiny. Já ho budu mít radši než tebe. To nevím, a ty s ním budeš jezdit na srazy tady? Teoreticky, když se vezmu nějaký tvůj merch, jako Lucky, tak on na to bude házet bobany, tak to můžu. Okay. Ne, záleží, to je takové těžko, no. Ale jo, toho Žaka fakt chci, kdyby někdo měl. Ne jako Žaka, jo? Žaka. Žaka. Pojď se pát na tu hydru, kamo. Koukáš? Koukaj na to. To je strašný styl. Shorts, budíčky zabudované tam pěkně. Řekni mu, ať nám ukážu všechny funkce, co to má. Ale, počkej, já ti ukážu. Kde ho má? Ho má taky schovaného, jak já, vidíš? Šteka. Tam. Štětě? Tam je. Nás zajímal ten... Přídavný filtr, co tu máš. Přídavný filtr? Aha. Filtr na vzduch. On nasává hodně vzduchu. Kde, který? Máš to podobně jak já, no stejně vlastně. No stejně, akorát jsem si dal tady. Jo. Akorát dolské je to lepší, protože tady to nepřisává nikde jako čerstvý vzduch, to by se na těmi světlo. To se bude řešit. Jo? Jak to funguje bez problémů? Zatím jo. Jak to dělat, nasáváš tady spodem? Jo, jo, chápu. A co tady dělat, cíní, to jsem říkal i ve videu, ale... Co to tady máš? Mám ti ukázat, co jsme brali teďka z garáže. To je potřeba, ale prý. Marian, průluchy domeš nějakou 10 až 50. A dívej, co tu mám, ne? Ještě než jsem tak měl spadl hodle imbus kříž, ne? Tak jsem ho vytahoval. A bylo to se mnou štěl. Styl.
No, pojď nám ukázat, co tam máš všechno za funkce, protože Cody má trošku upgradeovanou verzi nad mojí, protože kluci z Eco Garage vymysleli další vychytávky. A mohli bychom se projet, co? Můj. Tak jo, tak jdem. Jsou top tam, no? Jsou nejvíc. To jsem po vzoru Randolfa, nevím, jestli to Randolf našel, nebo to hlavně, našel. Hlavně, kamo, teplu tu oleje cením. To katr třeba docela zanedbává. No, co se týče toho upgradeu malého, tak mám tady na tlačítko Pops and Banks, vypínání, zapínání tempomatu, to pak ukážu, jak pojedem, jak to zapnu, tak to začne střílet. Můžu to nechat trvale, že zahratý vyfuk a dojíždím někam, tak třeba i 10-20 metrů, co dojíždím, tak ono má je permanentně plamen z vyfuku, protože tam pořád valí vlastně benzín do motoru, že jo. Mám launch control a pak mám rolling antilag, to znamená za jízdy, když mi tlačí turbo, povolím plyn, přidržím si tlačítko, ono to vlastně změní časování, začne to palit, tlačit jakoby do turba jenom, ale auto nezrychluje, ale jakmile to pustím, tak to vystřelí v plných, jako kdybych vymačkl spojku a podržel plyn. Funguje to i v nízkých, ale to v nízkých jenom tak jakože tak bubla, jenom tak pomalu, potichu, tak blududu. Ale když jsou velké otačky, chvilku zavřený plyn a pak to pustím, tak to kolikrát pěkně střelí. Okay, tak já pustím plyn a zapnu. Ono to kolikrát za auto jí šlehne celkem pěkný plyn. Chtěl jsem úplně původně, když jsem to stavil maximálně 0,5 kvůli toho, aby to ten motor vydržel, snesl dlouhodobě. Ale jsou tam nějaké technické detaily, které jsem úplně ještě nedoladil. Dokázal jsem to stáhnout na nějakých 0,55 a třeba na 4, na 5, na ty velké rychlosti to prostě tlačí 0,6, 0,65. Ale zatím to jako drží, zatím to funguje. Už chystám radši druhý motor, který chci vykovat a kde chci tlačit prostě víc. Ale zatím jsem spokojený, drží to, no. Takže jako doufám, že se nic nestane, že to bude držet, že to nespadne ten motor, že se nesne to a bude to dobrý. Ještě jde auto? No ještě ne, mám čas. Koho, takové mikiny budeme dělat přesně v nové kolekci. Černá mikina s černou výšivkou. Však já s ním mám kolabo. Jo? Jasné, jsi neviděl. Co s tím s takým šuntem? No každopádně kluci se mi ozvali na Instastory, že jsem natáčel a jak jsem říkal, vy jste první, komu jsem kdykoliv napsal, když jsme měli Secret Night Cruise, takže jsem rád, že jste dorazili. Ty říkáš, že jsi z Ostravy a ty si říkáš, že jsem z Jeseníku vlastně. Jeseníku. A co tu máte teda? Ty máš Galanta? Mitsubishi Galant, 2,5, 6 válec, 120 kW, 98 vlastně výroba. Aha. No my jsme se trošku bavili, než jsi přijel, Domko, a ty si říkáš, že je to docela dost pohnilé a že jsi do toho docela dost nasypal, že? No, přes 80 a pak jsem to přestal počítat. Hmm. Ale to prostě, když to auto miluješ, tak to no, tak... No, nic neřešíš. No. A teďka teda co, chceš to jako vyvařovat kompletně, nebo... Dost lidí mi říkalo, že nevyplatí se prostě dárce, jinou uvozovka zdravější, kastry sehnat, přeházet. No. Ale jo, zase říkám, Galantu tu moc není, no. To je těžko. V Praze, na té straně jakoby Praha, Plzeň a tak tam jich víc. Tam je hodně, jo? Jsem ve skupinách ve všech, Mitsubishi a Galantu, tam pořádají jakoby aha, do srazu. No hlavně kluci mi nechtějí napsat, jaké moje auta, že bych nechtěl, ať přijedou. Já jsem jim vysvětloval, že to vůbec není o tom, jaké máš auto, ale o tom, že ho máš rád. Teďka po cestě jsem potkal týpka na benzínce, opět jsme se s ním zakecali, protože prostě jen tak přišel. Ale prostě to není o tom, jaké máš auto, prostě máš rád auta a tak to prostě je. Že? No a ty tady máš co teda? No prostě klasiku, co už znáš? 36, no. Ale 36, pěkná. No.
Tady se to renovuje a chci to prostě udržet co nejdál v životě, protože vím, že hodně lidí si kupuje 36, zničí to, nebo prostě... Na driftáky, no. Ne, nebo nejen na driftáky, ale prostě každý druhý si to koupí, prostě, že to je levné a no, že to má jako pracanta. Já jsem říkal, že z toho chci udělat prostě něco, co bude držet a v budoucnosti na tom, nad tím lidi řeknou to, co na té 30, že? Chápu, no, chápu. Že prostě je to pěkný auto. A ty jsi dělal ten lak, nebo ty jsi říkal, že jsi ho lakoval sám, že? Jo, to je jako, to je ale pro macku hozený lak, ale chci na to hodit folii, protože bílá jedna. Hej, bílá je úplně nejhorší barva ever. Já to umím, reálně, fakt umím to tady, pojedu sem a už je to špinavé. Bílá je prostě problém, no. Úplně zbytečné, no. No a motor tam máš jaký teďka? Motor v tom je na šestka, což jsem si jako, nechtěl jsem ti to vzát, ale jako, jako vím. Ale to kamu auto, nevadí, auto, ale to vůbec nevadí. Prostě je to auto, máš rád auta, je pěkná ta 36. A co? To tak chcou, jako, ale chci druhou 36, protože jako z tohohle si beru, z tohohle se učím. Jasně. A chci právě druhou 36, to chci právě 325. Aha. A to, co si jakoby snažím dělat tady, tak na té 325 už bych rád jakoby vylepšil. Chápu. Že prostě tady se naučím dělat na tom většinu, nebo snažím se na tom dělat, že vlastně. No jasné. Když někomu můžu na dílnu nebo tak a... No však kdykoliv můžu přijít k nám na dílnu. To by se vážně dalo, jo? Já jsem to říkal už tisíckrát a furt mi to nikdo nechce věřit, ale reálně, když budeš chtít, můžeš si přijet na venkovní zvedák. Jsme vždycky rádi, že nám třeba přidáš něco na elektřinu, ale nehrotíme to. Já bych určitě jako a pokud lidi chceš Vercaik nebo něco, tak si ho můžeš půjčit. Samozřejmě pokud ho zničíš, tak jako se to musí nějak vyřešit. Já, ale jinak tam můžeš dělat, co chceš. Takže i ty, pokud chceš, tak klidně doraž na garáž, venkovní zvedák je většinou volný. Cody tady dělá to exkurze. Jo, ale máš to pěkné. Máš to pěkné. Co to drží v tom stavu, pak třeba nevím, fakt tu folii přemýšlím, ale že tohle fakt jako s tímhle nechci dělat žádný povosti, že třeba bych zavadřel diferák nebo jasné, tak. Jasné. Myslím, prostě že tak se nevyplatí, na chill, no. Ani to turbo se nevyplatí dávat na 6, si myslím. Tak byl by to hec, co si budem. Jako byl by to hec, viděl jsem fakt videa, když tam prostě dali to turbo a natlačili tam nějaký typ, jako natlačili tam toho dost, tak jako letělo to. Jo, letělo jo, to jako vím, že třeba 1.8 turbo, když porovnáš s oktávkou, tak to jako dá, že. No jasné. Ale když mám tu možnost mít jako tu 325. No jasné. Teďka v letě chci právě někde vyhlídnout 325. Aha. Takže, a to už byla... začíná docela růst na ceně. Začíná růst, protože to chci co nejdřív. No, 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 ale chápu. Já potřebuju tady tohle stihnout dodělat do leta. Chápu. Takže to do leta chci dodělat, pojezdit s tím a pak to zagaražovat někde. Jasné, jasné. Super, no paráda. A když teda by byla možnost, tak bys to 325 jsem tam sestavil. Úplně bez problému. Kdykoliv, cokoliv, stačí říct, přijet a není s tím problém. Úplně to jde. No super. Tak děkuji, že jste to dělali. Na Mariankovu Audinku. Co nám o tom povíš? Jak dlouho to máš? Kdy jsi to kupoval? Proč jsi kupoval Audinu zrovna? Ty, tohle mám rok a půl teďka. Mm-hmm. Scháněl jsem to hrozně dlouho, to auto, protože... Takže nejsou dostupné, nebo? Moc jich není a většinou jsou všechny v automatu, což nechci. A máš manuál? Já mám, okay. Já mám manuál. Mm-hmm. A chtěl jsem to, ať je to buď v černé nebo žluté barvě. Tak byla černá, chtěl jsem, ať je to celé černé, i ten interiér, všechno. V Polsku jsem se díval, v Německu jsem se díval a furt jsem nemohl najít žádnou, tak říkám, tak jsem asi bez auta. No nakonec se objevila na Vsetíně. Tak blízko? Fakt? No. Máš s tím nějaké plány, jako, nebo zatím to necháš tak, dáš jenom kola, nebo kola si dal? Já to nechávám tak, mně se to líbí, jak to je v sérii, s tím motorem, jak tam je ta atmosféra, tak se s tím moc nedá dělat. A nechci ani jako, že třeba aspoň výfuk si jenom doladí do města? Jako jo, to je jasné, že výfuk, protože na mě to je moc tiché. A tak hlavně má to srdce, chápeš? To no. Prostě s nějakým jako výfukem dobrým bude podle mě jako kruté. Jako jo, ale to zase se bavíme o takových částkách, jako je 25 a víš. To je pravda, takže... to je pravda. Musím ještě pošetřit, to je jasné. Plánuješ i třeba nějakou starší Audinku si koupit? Protože ty máš teda Dailynu a tu máš rozdělenou paradoxně na žlutou a na černou, že? Mám, no. A plánuješ třeba, mně se třeba hrozně líbí 80, my jsme o tom strašně hodně diskutovali.
A jako já si, kdybych měl koupit Audinu, tak si koupil 80. To bych si koupil. Ty, já bych chtěl S4, ale tu starší. Mhm. A tam není V8, ale tam je 2.7 turbo. Mhm. A neplánuješ třeba i nějakého driftěřka nebo tak něco? No, jakože ty víš, že jsem si koupil Wintercaru. No právě. A jako na zimu dobré, ale že mi to úplně bavilo se říct nedá. Mm-hmm. Tak na asfaltu vyzkoušíme letos někde na letišti. Tak jako můžem. Zkusit 36. Tak jako můžem. Jo, z toho to půjde, kámo, domko. Vem si domka, kámo, den, když přijel jsem za náma, tak kámo, to nebyl schopný ani mini driftík a teďka lítá jak pán. I řidič, dneska, jak jsme se byli projet přes den, tak jsem říkal jo, domkovi, že prostě on se strašně řidičsky brutálně posunul za tu dobu, co tu je. Pořád vlastně domku je tu s námi skoro rok, což je husté. To je husté, no, to je husté. No super, tak jo, děkujem, že jsi s námi dneska vyrazil a jdem se pár ještě na Lidyho. No, máme tady poslední auto, na které jsem se těšil nejvíc, ale Lidy, ještě jedí z toho olej. No, to musím ještě opravit, ale to jsou takové detaily, no. Jo? Každopádně s touhle 34 jsme natáčeli Night Cruise, který vycházel měsíc zpátky, tuším. A ty jsi to zrovna ten den nebo den potom nějak kupoval, že? Mm-hmm. Jsme vlastně dotáčeli pár záběrů s tebou. Ano, ano, to byl den potom vlastně. Yes, yes. Jako domajitel jsem to, když tak řeknu, hrotil asi půl roku, ale nakonec... Půl roku se přesvědčoval? Aha. Fakt? Aha. A nakonec by to vlastně hned, jak s tím přijel poprvé, tak jsem mu říkal, že to hned chci a tohle, a on říkal, že to neprodá. A po půl roce vlastně se stalo, i když do teďka ještě dneska jsem mu posílal fotku a je to... Je to... Že? Já se nedivím, kámo, jistě, protože to láska, v tomhle stavu, aha, v téhle barvě a prostě tak aha udělané, aha, jsem to nikdy neviděl aha ani na internetu, prostě vůbec. A za ty peníze, které toho Lady koupil, tak je to jako fakt hrot, takže za mě jako super. Aha. Každopádně je tam 2,5, což je super, aha, je to vlastně snížené na podvozku, že? Ano, je tam i bokový podvozek. Ježa říkal, že nějaký jeho kámoš to měl. Právě, Ježa říkal, jo, přišel k tomu autu a říkal, že to měl jeho kámoš, dohledali jsme historii, všechny fotky vlastně, jak to bylo od, úplně od normálu. Aha. A vlastně takže o tom vím úplně všechno. Ano, to bylo vyvařované, tuším, ano, všecko, ano, že dělané. Ano, to je top, kámo. Tam ani nebyl vlastně ten M-Technik, vlastně ty nárazníky, nic. To on tam všechno dodělal. A to dělal ten majitel, úplně, ten první, úplně první majitel, co vlastně to měl snad 6-7 let nebo nějak tak dlouho. Styl. Takže, no a máš s tím ještě nějaké plány, protože to auto je takřka hotové, ty jsi ho teda akorát do toho leštěval. Jsou tam nějaké detaily, které jsem si po technické stránce dodělat, aha, ale teď jsem to rozlešťoval, dal jsem tam keramiku, jsou tam, jo, dal jsem tam folie žluté, aby to trošku zvýraznilo, pár detailů se tam dodělá a myslím, že tak zatím stačí, ale uvidíme potom do budoucna. Tam jediná neduha byl asi ta sedačka, myslím, že řidičová byla potrhána, že? Jo, potrhána, ale ta se bude přešívat vlastně do Alcantry a do kůže. Aha. Volant už mám taky, nechal jsem přešít a... Super, kamo, jakože to auto je top. Aha. To je top. Já si myslím, že s ním netočíme poslední videjko, Domko, ne? Určitě ne. Tak jedno už máme. Jedno máme a já si myslím, že nás ještě spousta čeká, protože vlastně když to bylo u Patrika na leštění, aha, tak mi týpek poslal fotku. Hej, kamo, neznáš to auto, jak to stalo u něj? Protože to auto oproti stoku je na, jako detailně, jenom detaily udělané, ale vypadá úplně jinak. Je to vlastně 95 po faceliftu, což je ty ledvinky má hezčí. Uh-huh. A vypadá to... Půl roku jsem hledal takové auto a nenašel jsem nikde za ty peníze. No to ne, no. To ne. A ještě ve 2,5. 2,5, Vanos a samosport. Takže Randolph, si říkáš, že se do toho dělala V8? To by byl styl, kamo. Ve V8 by to bylo úplný hrot. Taky se prodávají. Jo, prodává se to ještě, jo? Málo. A ta cena třeba nějakého stock auta si pohybuje kolik? Okolo, když jsem našel stock auto s takovým poničenou střechou takhle v Německu, tak 200 000. S 2,5. 2,5, ano, ale ve stoku. Jakože nebyla tam moc úprava, obyčejné prostě. Samozřejmě asi hezké, malo ne to, ale úplně to. Kdyby si chtěl, tak klidně napiš do komentáře po tohle video a můžeme s Lloydem natočit úplně detailní video o tomhle autě. Já si myslím, že se tomu nebojí bránit, ne? Ne. Hlavně my jsme s Lloydem feláci už, jak dlouho se známe? Jo, tak 15 let možná. Jo, že? No, už to bude dlouho. To je styl. To bude hodně dlouho. A Lloydy vlastně prodává kola kousek od naší garáže. Takže jsme spolu vlastně takřka každý den. Jo. Super. Paráda. Tak děkuju moc. Taky. Tak jo, díky moc, že jsi dodělal na tohle video až do konce. Čus, kámo. Ahoj. Díky, že jsi dorazil. Příště ale Civica. Ne, nic nebude. Kámo, Civic za 1000 korun. No a? Nejde. Nejde, kolik to stalo, jo? Jsi to říkal před 20 minutami v tom videu. Já už si budu za 40.
Měj se hezky, kamo. Ahoj, to ještě mějte se. Čus. Čus. Zatím čau. Tímhle bych se chtěl rozhodit s tebou. Doufám, že ti tyhle videa baví. Díky všem, co dneska s náma jeli. A vidíme se u dalšího Night Cruise. Zatím čau. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing blood, bruv, I don't care, you will get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.